Dámy a pánové, já jsem zvolil dnešního videa a v dnešním videu nebudou nějaký extra novinky, ale v dnešním videu se podíváme na to, jestli dostanu ban nebo ne, kvůli novýmu glitchi, který se ve hře objevil. Můžeš to vyzkoušet, ale nedoporučuju to dělat, protože má to dvě nevýhody. Buď dostaneš ban, anebo si ze svého PSK uděláš letiště. No, uvidíš to v dnešním videjku. Pojďme to vyzkoušet. O co jde, je takový novej bug ve hře. Zaprvé, co musíš mít na svém účtě, je skin ze Season 2, Chapter 2. A je to zlatý skin, který nesmí být full. To znamená, musíš mít nějaký skin, který máš napůl zlatý. Já mám třeba pouze banána napůl. Chyběly mi pouze nohy, což jsem rád, že aspoň díky tomu to teď můžeme natočit. A co je důležitý, musíš si najít Spider-Man abilitku. Tu Spider-Man abilitku si normálně vezmeš, klasika. A teď co je důležitý. Vezmeš tu abilitku a teď musíš, teď to bude dropovat, jo? Připravte se na videjku, připravte se i na streamu. Teď bude to totálně dropovat. A začneš mít takovouhle zlatou auru. A co se děje? Mimochodem, vidějí to i teammatei, co se děje, začne se sekat i videjko, i stream, jo, jsem úplně zalegovaný, wow, vůbec nedává smysl. A teď je problém v tom, že já tím pádem dropuju všem FPSka na serveru, takže bitváma to nedělám, protože všem se to bude sekat. Můžeš to vyzkoušet, já už mám dokonce i ping, ty vole, 62, vole. No, takže to je ono, potom tady máš jako takovou zlatou hvězdičkovou auru a potom už to jde v pohodě, jo, ale chápeš, v tom moment, co to děláš, mě se zvyšuje ping, tím pádem ostatním na serveru. Děláš to stejný, jo? Ty, kteří jsou nejblíž, jo? To, co dělám já teď sám sobě, tak by mělo vadit i těm ostatním. No, takže, jestli chcete rozbít Fortnite svým kámošům, když běží rád tria skody, aby měli z PSK letiště, což se ještě v našem videjku ukážeme, takový funny moment, tak takováhle možnost, jo? Stačí to jednou, hele, můžeš klidně s tím chodit a stačí takhle. Potom si ještě ukážem v replay, že to jde. Mám zapnout ty FPSka, OK. To zapneme si FPS, abyste viděli, jako kámo, já nevím, kolik mám 120 nastavených? 60 FPS, no klasika, že jo. No. Aspoň z těch 60 ty vole mám 4, kámo, počkej. 5? 10? Kámo, já si se dostat ještě nic. 7, 4. 8, 4. Kámo, já si dát 1, dáme 1, to asi nedáme. Tady to videjko bude úplně zalagovaný, jo, takže, ale chápeš, o co jde. Že mě zabije kámo nějaký kanec. No, ty vogo, a jako je mi z toho špatně. Co doporučuju, nedělejte to. Až dokoukej videjko do konce a dozvíš se, co se stane, když to budeš dělat na PS4 nebo na Xboxu. Na PS4 nebo na Xboxu, takže jestli na tyto videjko koukáš a hraješ na PS4 nebo na Xboxu, tak ještě chvilku počkej, protože až uvidíš, co jsme ještě našli, tak jako... Ježíš, tak toho litovat, že si to videjko nedokoukal až do konce. Je to bug, který snad asi opraví a ono, když stačí jenom přehodit na pickaxe, tak se to stane, ta, jakoby ta aura zlatá. Jo, takže už na to bacha. Já zkusím najít nějakého typka, pojem k němu a budem to prostě dělat, schválně se mu to bude lagovat. Jo, hala. Ty vole, to je tak zasekaný. Kamo, ty mu... Hej jo, on to netrefuje! Ono to funguje! Už třikrát mysnul! Po čtvrtý! Po pátý potom je zabil. Takže jak vidíš, tohle je potvrzený, že to funguje. Samozřejmě mohl to být bot, který nemá aim, který má aim jako já, ale jestli tohle byl reálný hráč a byl aspoň trošku dobrý, tak to vypadá, že to ovlivňovalo i jeho, protože mě, já nevím, ze 7 ran 4x netrefil a byl úplně nablízko. Takže docela funny, teď se ještě ukážeme replay. Tak, když se teda podíváme na záznam, na replay, tak teď tady na 100% uvidíš, že to funguje i na ten způsob, že normálně v replay, když se přepneme se na to druhého týpečka, jak vidíš, že to vidět v replay, že to vidějí i ostatní, to znamená, že to bude dělat kámošovi nebo někomu protihráčovi, tak on vidí to stejný, on vidí tu zlatou auru. A když se posuneme ještě na závěr, abys viděl teda, že ten enemák vidí to, co vidím já, takže teď přepneme si hráče, to ne, to je ten, který šel po mně, ne, tak to je jiná, Taita. Když se podíváme teda na gameplay, toto možná byl bot, jo, uznávám, byl to možná bot, ale mě zajímá jeho pohled, když bude po mně střílet. Tak. A teď jde do tuhýho. On tu auru vidí, ale...
Ono teoreticky možná to doopravdy ovlivňuje, protože mně se zdá taky, že se mu to jako tak seká tomu týpkovi. Ne, mě zabilo zvíře. Mě dokonce zabilo zvíře, aha, tak mě nezabil ani ten týpek. No a jak jsem říkal na závěr videíka, kdo dokoukal až do konce, tak teď uvidíte, jak si z PSK udělat letiště. Týpek teda, dá se říct, od tady toho jsme to taky měli, jo, když tak zdroj, poslal jeden týpeček v chatu a abyste věděli, jak funguje PSK, když to běž dělat. Jestli to není zeditovaný. Tak tohle ti bude dělat, tady toho ti bude dělat PSK, když to budeš dělat. Takže doporučuju, nedělej to, protože to dopadne takhle. Takže zkusíme jednou. Ok, a pro dnešní video to je všechno, jestli se ti líbilo. Jak si rozbít PS4 a Xbox, pro až takovýhle content, hoď like a odběr a uvidíme se do dalšího videa. Zatím ahoj.